Já vás zdravím a vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na skvělou věc, kterou jsem vyhrál v soutěži na Megapixelu a chci vám to ukázat, protože to je pecka a pomůže mi to v další tvorbě a podívám se společně na to, co to vlastně je. Jdeme na to. Ještě než začnu, rád bych podotkl takovou věc. Budu samozřejmě rád velice moc rád za podporu. Ještě když se na začátku představím, moje jméno je Mike a tady na YouTube se snažím pro vás dávat dohromady videa ohledně filmaření, tvorby, tutoriálu, Final Cut a obecně těchto věcí. Takže určitě zvažte kliknutím na tlačítko odběr, díky tomu vám neuteče žádné video. Pokud kliknete ještě na ten zvoneček, tak vám dojde ještě notifikace, že jsem ho vydal a už opravdu nepřijdete o nic. A stačí, když kliknete na like, protože díky tomu pomůžete YouTube algoritmu, aby tohle video našlo i další osazenstvo. Takže jo, opravdu jdeme na věc. Tak jo, jak jste si mohli všimnout, jedná se o batoh Shimano Explorer 30. Je to prostřední řada tady tohoto batohu, kterou jsem vyhrál. Co se mě strašně, už můžu říct, teď líbí, tak je opravdu tady ty pevné záda, to znamená, drží vám to opravdu velice dobře záda. Jako takové, máte tady možnost si to i takhle připnout a trošku si to zafixovat, takže určitě na dlouhé cesty skvělá věc. Každopádně dá se to odstranit, pokud to nevyžadujete nebo nepotřebujete, takže třeba já to spíš budu používat na natáčení svadeb a obecně, takže já toto si určitě dám pryč. Já s tím nebudu chodit nějaké dálky, ale jinak je to myšleno jako hlavně cestovatelský batoh, protože je vlastně zpevněný. Když se podíváte vlastně z té přední strany, tak vlastně má takový speciální materiál, takže je nepromokavý, můžete ho švihnout klidně do vody, vůbec nic se té technice a věcem, které jsou vevnitř toho batohu, nestane. Takže toto je na tom skvělé, že to je opravdu z takového nepromokavého, doslova skoro nezničitelného materiálu, tak mi to bylo řečené Megapixelu přímo na prodejně, takže mazec. A nějakým způsobem společně projdeme ten batoh jako takový. Ani já sám přesně všechno nevím, co tam najdu. Takže, když to vezmeme z přední strany, tak na přední straně najdeme takovouto menší přichrátku, no menší, se dívám, že není úplně menší. Je to vlastně hluboké po celou vlastně část toho batohu, takže do toho můžete dát další věci. Já třeba jsem se ptal na prodejně, že si se tam dá dát nějak stabilizátor. Bylo mě řečeno, že tady ta přední kapsa je na to úplně ideální, že se vlastně tím oddělí ta technika od zbytku batohu, takže to můžete dát sem. Co je skvělé, můžete si to samozřejmě popřipínat tady těma klipsama a něco mezi to ještě dá se to samozřejmě postahovat, takže to je taky další výhoda. Pokud se podíváme na vnitřek batohu, pokud se mi to jednou rukou podaří rozdělat, tak tady vlastně najdeme takovouto menší přihrádku a se můžete dát vlastně věci, které nechcete mít vlastně v té technice. To znamená, že vleze se sem třeba k tomu natáčení, já nevím, bunda, cokoliv, v podstatě nějaké menší oblečení nebo něco v tom smyslu, protože veškerá věc je vyřešená hlavně kvůli natáčení. Jinak batoh jako takový se dodává bez kostky, hnedka ukážu, co tím myslím. Jinak bez kostky je ten batoh primárně určený k cestování, proto vlastně celý objem batohu je potom vlastně řešený bez té kostky, která se pak dokupuje. Takže tu jsem si dokoupil. Pokud se podíváme tady do té hlavní části, tak tady opět asi najdete takovouto menší přihrádku. Společně s tím je tady vlastně ještě taková síťová, takže tady se můžete sem dát klíče, nebo co já vím, co mě napadá. Takže jsou tady takové dvě menší přihrádky. Samozřejmě po stranách zase můžete dát, já nevím, nějaký stativ, dá se to tady zase zachytit. Pán mě tvrdil, že je líže, no nevím. Asi by to bylo docela dost nepohodné to teda nosit, ale předpokládám stativ bez problémů, to stáhnete. Nebo nějakou pláštěnku, nebo co já vím. To samé z druhé strany. Na druhé straně se dá ještě vlastně, pokud tohle dáme pryč, jinak se omlouvám, že to je trošku chaotické někdy ten záběr, ale točím to v jedné ruce a otvírám všechno jednou rukou, tak tady vlastně ještě takováto další přihrádka, kde se vlastně dá, když to otočím zase takhle, kde se dá něco dát, třeba já nevím, nějaký ten spacák,
bych tam tak viděl karimatka nebo něco v tom smyslu. Zase pro mě je to relativně nevyužitelné, ale něco třeba v tom může být. Takže zase zavřem. Docela pohodlně se to zavírá, i když ho vlastně zavírám jednou rukou, tak můžu říct, že je docela pohodlně, takže bez problému. Tak, dostáváme se na ten zadek, jinak na zadku ještě, když to ještě ukážu takhle, tak vlastně na těch ramenách máme vlastně tady možnost si zachytnout třeba nějaké klíče, tady máme takové dvě uchytky, zase do toho můžeme něco dát, nějaké tušky, co. Pak třeba taková toho zajímavá přihrádka, bych řekl teoreticky na mobil. Z druhé strany dokonce uzavíratelná, takže teoreticky třeba na nějaké drobné peníze nebo na nějaké platební karty, v pohodě uzavíratelné. Zase z druhé strany zase máme takové to očko, takže zase tam můžete něco přichytit. Tak a dostáváme se k tomu jádru. To si trošku vezmu do druhé ruky. Zapíná se to samozřejmě takovýmto dvojcestným zipem, bo otvírá, já už si to nechám otevříte pro demonstraci videa, protože jak říkám, točím to jednou rukou. A toto je vlastně vnitřek toho batohu. A když se vlastně podíváte, tak tohle, co je tady toto vevnitř, tak to se dokupuje, to je takzvaná kostka, která není součástí toho batohu, takže když si to pořídíte, je potřeba tohle dokoupit. Kostka stojí 2700 korun. Batoh popravdě nevím teďka, kolik stojí, protože ten jsem vyhrál zadarmo vlastně celoroční soutěži, ale jestli se nepletu, pohybuje se od 5 do 8 tisíc, teď si nejsou jistý, ale když tak mrkněte na megapixel, případně vám tam nechám odkaz. Co se mi strašně líbí, tak samozřejmě zase vzniká tady určitý prostor mezi tím, vlastně mezi tou kostkou, mezi batohem, takže ještě sem něco se dá vlézt, vejít. A co je fajn, tak vlastně tady, si to možná ještě trošku předělám, tady vlastně ještě vzniká docela hluboký prostor, protože když si všimnete, tak tu ruku tam mám v podstatě skoro celou, takže tady můžete vlastně ten foťák s tím objektivem de facto dávat celý rovnou. Takže není potřeba nějak vzdělávat objektivy, to je taky fajn. Vzniká tady samozřejmě více do přihrádek, dá se to samozřejmě různě odepínat, dá se to různě měnit, takže podle vaší výbavy, vaší techniky se to uspůsobí podle toho, co máte. Takže já de facto v tom najdu určitě dron, ovladač, baterky, dám do toho dva foťáky, dám do toho tři objektivy, dám do toho samozřejmě spoustu příslušenství a do přední strany dám vlastně stabilizátor a jsou v podstatě vybavený, protože teďka veškerou tu techniku jsem nosil docela dost blbě v menší batohu a v takové ruční, jak to nazvat, takové, no prostě na houby. Takže jo, takže toto je celý vnitřek, já myslím, že je opravdu velice výborně vyřešený, krásně se to tam vlastně vleze a vzniká ještě i tady, jak jsem říkal, prostor na nějaké další věci. Takže troufám si říct, že to je pecka, pecka, pecka. Tak jo, já myslím, že batoh je opravdu zajímavý, co myslíte. Určitě pište v komentářích, jestli vás třeba něco k tomu zajímá. Určitě rád budu odpovídat na jakýkoliv, který vás napadne, nebo jakákoliv otázka. Určitě, jak jsem zmiňoval už na začátku, klikněte na odběr, protože díky tomu se stáváte součástí této, doufám, úžasné komunity. Stačí pak kliknout na zvoneček, aby vám neuteklo už žádné video. A díky palci nahoru získává tohle video na popularitě a tím pádem YouTube doporučuje tohle video i dalším lidem. Takže díky moc za to. Napište mi samozřejmě v komentářích i třeba další informace nebo respektive další nápady, které vás třeba napadly na nějaké náměty na nové video, takže určitě se tím budu zaobírat a pokud toto bude mít smysl, tak na to natočím třeba i nějaké další video. Tady se můžete podívat na další, která jsem dělal, myslím, že jsou docela zajímavé. Pro dnešek je to opravdu všechno. Díky moc ještě jednou, že jste se dostali až sem. Mějte se fajn a u dalšího videa se na vás budu těšit. Čau.